Na začátku v roce 1999 jsme měli velký problém, měli jsme staré kotle, které byly dožité a měli jsme tepelné rozvody, které nám tečou a neměli jsme žádné finanční prostředky. Proto jsme hledali cestu, jak tento problém vyřešit a ta cesta se nabízela v jiném sektoru než je teplárenství a to je elektroenergetika. V rámci teplárny BTH Slavičín zde Tedom nainstaloval 2 kogenerační jednotky Cento 160 a 1 kogenerační jednotku Cento 180, na kterých v současné chvíli poskytujeme služby výkonové rovnováhy a tím vylepšujeme teplárně BTH Slavičín celou ekonomiku. A protože tím poskytováním jsme zase přišli o vlastní elektrickou energii, tak jsme instalovali 346 fotovoltaických panelů na střechy našich objektů, kde je 130 kW pík elektrické energie výroba, instalovali baterku o 130 kW a taky jsme namontovali tepelná čerpadla. A pořád je co vylaďovat a zlepšovat.